Chyba tanka ma podwyżkę dni w pracy. KV220-2. Strojek založený na tom, že lidi neví, kam ho střílet. No i když Artě nám je to v podstatě naprosto jedno, že jo. Co si budeme povídat? Ještě na OBS, jak to tam vypadá. Jo, to by šlo, to by šlo. Žádný velký průšvih. Otázka, co já tam potkám. No po zkušenosti, když jsem s tím drandělstvím tančíkem, tak jako těch goldíků je tam opravdu hodně. Co si budem povídat. No, jde toho se mnou docela dost. Takže bychom se toho prostě nebáli. Budeme doufat, že budou trefovat ten podvozek z KV3 a ne tu stokovou věž z KV1. A tím vypadá celku nadějně. Ahoj! Aj my! Fajn. Ještě jeden. Tak, a trošku do krytu. Aspoň před těma artinkama. Tak, co mi tady trefí dál? Tam jako nic není, nebo jak? Ahoj. Ty mě budeš houfnicovat, jo? Ty mě budeš houfnicovat. Tak, řešeno. Na druhé straně to jakž takž držej. A když to na druhé straně jakž takž držej, tak já tady udělám kukuč. Nebudu stát, nebudu. Druhá strana vypadá zatím schůdně ještě. Uvidíme, jestli jejich artinky budou stejně chytré jako všechny ostatní artinky. Tak, bylo. Taktika KV220. Držím dvojité V a mačkám levý čudlík na myši. V tomhle mačkají Kingu samozřejmě, jinak by to moc nešlo. A tam už nemám dosah rádia na druhé straně. Oni tam nějak nevypadají, že by se chtěli vracet a bránit. Že tam nezačnou ještě i umírat. Ale ahoj. Ještě tam zůstaň. Tak, šikovnej. Jo, tak artinka je tamhle někde, dobře. A dokonce svítí. Kolikáčku náš malý a roztomilý. Se schováváš. A co se rád dělat? Je to 8-3, nekepujte. Že bych ho tam pustil. Že bych ho tam pustil. A...
se houfnicová. No, tak, aspoň jsem odhadl dobře, že tu druhou stranu tam udržej. Vypadá to, že... Typická artina, no. Go, cap. To zrovna. 12-3, my půjdeme capovat. My jsme to vyhráli. Tak, chci ještě nějakou damáž. Asi to je jenom trošku možný. Kávečko asi šáreme do zásoby goldíků, který je hodný, čeká tam na mě. 34 kol, jde mi taky kousnout. A nepočítá se ti to, hahaha. Tudle. Tak. Tím jsme odepsali tier 5.